Ahoj kamarádi, spousta našich přátel se nás stále ptá, zda nemáme nějaké nahrávky naší hudby. Tyto dotazy stále přibývají a proto jsme se shodli, že už je na čase konečně si splnit dětský přání. A to nahrát první desku. Tak jsme rozbili prasátka našich dětí, roztrhali polštáře a zjistili jsme, že dohromady to sami nedáme. A proto jsme se rozhodli požádat o pomoc vás, naše kamarády, faninky a fanoušky. Za podporu, kterou do nás vložíte, na vás čekají tematické odměny. Uvidíme se na křtu naší, vlastně vaší desky. Děkujeme za podporu.